Představte si zeď, která rozdělovala nejen město, ale i celé rodiny, berlínská zeď. Postavena během studené války, stala se symbolem rozděleného světa. Ale víte, že 2,5 roku po její výstavbě se stalo něco, co nikdo nečekal? Během vánočního období roku 63, kdy napětí mezi východem a západem dosahovalo vrcholu, byla tato zeď dočasně otevřena. Ano, zeď, která měla být neproniknutelná, se na několik dní proměnila v bránu naděje. Lidé, kteří nemohli vidět své blízké celé roky, dostali povolení překročit hranici a setkat se s rodinami. Tyto krátké okamžiky spojení však nesmazaly děsivou realitu zdi, která tam stála ještě další dekády. Jak je možné, že v atmosféře takového napětí došlo k něčemu tak lidskému? Tento vánoční zázrak ukazuje, že i uprostřed zdánlivě neprostupné temnoty může problesknout světlo.